Vybírejte si brýle z pohodlí vašeho domova. www.optikdodomu.cz Nejdřív jste byl optimista v boji s drakem nebo s ohněm. České televizi jste ale řekl, že doufáte, že se ekonomika do svých původních kolejí nevrátí už nikdy. Jako kdyby váš optimismus měl trochu jiné kontury, než je ten obvyklý. Ten váš tedy není spojen s růstem? Není růst předpokladem vývoje společnosti? No, tak já vždycky dávám příklad Mordoru ze Tolkiena, konec konců, že pozdější hodina, tak to snad můžeme trošku odlehčit. Ale nebojte se, nebude to tím, ještě není 10. My jsme v pohodě tady. Jo, můžeme. tak Mordor vlastně v tu dobu, ze který pochází Pán prstenů, tak zažíval podle mých odhadů takových 15-20% růst HDP, protože procházel velice silnou deforestizací, industrializací a vůbec příprava na válku je to nejlepší, co se může HDP stát. Ale vedle toho taková roklinka, kde bydleli elfové, ty nic nevyráběli, ty to tak nějak dědili, tak tam HDP bylo dlouhodobě, nebo růst HDP byl dlouhodobě nulový. No a otázka pochopitelně, v jakém státě byste chtěli žít. To znamená, existuje jakési dobré HDP, jo, když třeba ta společnost roste v toleranci, nebo ve vzdělání, nebo ve schopnostech, nebo možná i... Oni všichni tě nějakým způsobem růst. Jo. To se můžete zeptat nejduchovnějších lidí na světě a ty vám taky řeknou, že by jako chtěli růst v nějakém si duchovním poznání, nebo v pokoře, nebo v něčem takovým. Růst je přirozená lidská vlastnost, ale ne růst bohatství. A ono tedy HDP ani nikdy nebylo míněno na měření tady. Takže se máme teď jsem rozloučit? Nemyslím si, já jsem se teď teda díval na predikce všechny možný a ty predikce vypadají optimisticky v tom smyslu, že by se průměrný světový růst měl vrátit k tomu předcovidovému už v pololetí, druhém až třetím kvartálu roku 2021. Druhá věc je, kterou třeba tato studie vůbec neřeší, kdy se vrátí úroveň dluhu na tu předcovidovou, jo, protože my jsme vlastně rozmázli, což je dobře v tomto případě. Fiskální politika a i monetární politika, to jsou takové jakoby triky, to jsou takové jako mávání šalby, kdy dokážu přesouvat energii v nějakém časoprostoru. Ale nemůžu na základě fiskální nebo monetární politiky řídit zemi dlouhodobě. Jo, takže teď se ta monetární politika a fiskální politika použije na to, aby se to jakoby ten problém rozetřel za prvý po celé společnosti, ať ta židle nespadne zrovna na jednu nohu a těžce, ale se ta židle prosedne jakoby rovnoměrně. Takže to ta fiskální politika a konec konců monetární umí tak jakoby rozmáznout rovnoměrněji po té společnosti. To je jedna věc, kterou umí. A druhá věc, že to dokáže tak jakoby rozmáznout v čase. Takže co jsem se díval na ty studie, tak abychom to splatili, tohle to rozmazávání, tak to s tím se budeme prát tak 10 let, pokud se s tím budeme chtít prát. A má to nějakou vazbu na ten Mordor, který se zmínil? Mluvili jsme o HDP v Roklince, o HDP u Hobitíně. Jakou to má vazbu na ten Mordor, pokud by se tenhle příměr tedy použil na tu budoucnost? No, že HDP není moc dobrý indikátor štěstí, že Mordor byla zlá země. Naštěstí funguje taková věc, který se věnují poslední půl roku a to je něco, co známe z fyziky a říká se tomu kindness of nature, v angličtině, v češtině bych to řekl asi laskavost přírody nebo laskavost přirozenosti. A to je nějaký takový jev, který třeba v sociálních vědách není moc dobře popsaný, ale ten jev spočívá v tom, že dobrý věci jdou díky Bohu nebo komu chceme děkovat ruku v ruce, že to je shodou okolností tak, že svobodná společnost je zároveň bohatší společnost. Taky to mohlo být naopak. Taky jsme si mohli vybrat buď to být svobodný a chudý, anebo bohatý a otroci. Ale tato volba tady není, jde to ruku v ruku s ekologií. Bohatší země jsou zároveň ekologičtější země, vzdělanější, tolerantnější a i sociálně spravedlivější. V tomhle to máme velký štěstí, že vlastně i ten covid jde nám do noty, když to tak řeknu, v jistých věcech. Vlastně, když máme všechny doporučení světových organizací typu, ekonomických organizací typu Světová banka, nebo IMF, nebo OECD, nebo všechny ty poradenské orgány, ale i univerzity, co publikují, když se podíváte na ty hezké věci, co vychází z Karlovy univerzity, tak to jenom stačí vzít, zhustit a aplikovat teď. Jo. To znamená, že bychom měli být ekologicky lehčí,
to ta koronová krize naštěstí jde ruku v ruce s těma opatřeníma a zároveň ta výzva k digitalizaci. A v tomhle smyslu jsem myslel, že se ta ekonomika nevrátí k tomu svému normálu, že budeme růst jiným způsobem a možná i to HDP by se po týhle zkušenosti dalo nějakým způsobem přehodnotit tak, aby to líp odpovídalo tomu růstu, který chceme měřit, to znamená růstu jakéhosi blahobytu spíš než pohybu ekonomického.